24 hodin v ponurém městě. Čas únosu 16.15. Ten přepadený je nadporučík Bauch. Kde zločin nikdy nespí. 120 dáců. Tolik zlotých kde se ženu. Ztratil hodně krve. Že žije je jeho velké štěstí. Byla to ženská, pane kapitáne, taková drobná a hubená. Přišel jste na něco? Zdá se, že ano. Město nic neví. Ve čtvrtek ve 20.00 na CS Filmu.